Máme svaly jako bík, nelekne se vašich dík. Bojujeme jenom s mečem, pak vás ale neodvlečem. Bíčí zápasy budou, budete plivat rudou. Zůstanete mrtví ležet, vše nám bude pak náležet. Z vaší hlavy bude krvácet, nebudeme ale zvracet. My se krve nebojíme, jak krávy vás podojíme. Půl nám dává sídla. Maso křup, maso křup, když potkáš medvěda, běda, běda, sežere tě u oběda. Živej křup, mrtvej taky křup. Hatani! Nejsou žádný brány! Hatani! Klopou bez ustání! Hatani! Vyklovou vám oči! Hatani! Nikdy neodbočí! Hatani! Černá rýčka, černá noc! Hatani! Přijde s námi velká noc! Hatani! Dnes kůry si rádi dáme! Hatani! Kosti potom zakopáme! Hatani! Jak se jmenují naši vedoucí? Není to pro vás stále matoucí? Míša, Janča, Lemon! Máte kora škola naše a z vás bude brzy kaše. Stáňa, Pejka, Hrot! Ostatní jsou šrot. Zdravíme příšery, dokonce i v neděli. Miluje svůj tým, celým srdcem svým. Manticora! My jsme štíři, modro štíři, každý tým už se s nás smíří. S tím, že modrá vyhraje, když dojde na zbraně, příšery už to teď ví, jak nás lidi zdrhají. Chápete, už doufám, že modrá nemá soupeře! Jmenujeme se kočky, rozloupeme naše vočky. Na klínačů barva bílá, toto dřímá naše síla. Nebojíme se příště z lesa, naše elo z nás hned klesá. Turnaj venku, he, co to zkoušíš, nikdy ani nevykouzlíš. Co ta hrobka je naše, ze soupeřů bude? Rýže! Jo! Školou Gryfa jsme si prošli, nespočet draků popili. Vlády se o nás pijí, nepřátelé se strachem chyjí. Společností o pogromování dávných bojů slyším volání. Tak vyšli se poslední přání. My nemáme vadu, i bez nohou jsme rychlejší, proto
protože jsme mrznější. Když naštvete zmije, vaše tělo zhnije. Zmije! Všechny vás zbije. Zmije! Obludy pobije. Zmije! Nakonec vyhraje.